Abracadabra. Jdi tam pro další. Jsou na parapetu. Chudáci sousedi, budou muset to ujídat. Nám! To je všechno, ale kde k ním? Zajímá mi, která dopadne k nám. Tahle! Ne, tak. No pojď, další. Musíš mít jít ven? Běžím. Další budou. Já nechcím. Já už nechcím. Ty máš? Ne, nechcím. Už tam mám udělat. Já nechcím. Máš ubloucháno? Ne. Yeah.